Někteří obchodníci už začali s prodejem vánočních kaprů. Letos je jich podle rybářů míň kvůli suchému jaru. Přesto se ceny ryb neliší od loňských. Novinkou je internetový prodej. Přestože většina obchodníků začne prodávat ryby až dnes, v této rodinné rybárně v Pístovicích na Vyškovsku nabízí vánoční kapry už od začátku prosince. A i když jich je letos kvůli suchému jaru podle rybářů míň, snaží se držet loňské ceny. Srnovi otevřeli svůj obchod už před 22 lety. Chtěli prodávat celoročně čerstvé ryby, které na Vyškovsku chyběly. Proto si uprostřed dvora zbudovali betonovou nádrž. Nezačali přitom prodávat kapra, ale hlavně tolstolbyky. Jenže poptávka po ryze české rybě zvítězila. Ročně jich prodají až 4 tuny. Začínali jsme prodávat napřed v průjezdu, potom na dvoře, pak ve staré garáži, pak jsme postavili tuto prodejnu a tak pokračujeme dál. V rodinné firmě panuje ukázková dělba práce. Bratr loví, majitel porcuje, sestra drží kasu. Syn mezitím vyřizuje objednávky. Čím dál víc práce má přitom s těmi internetovými, které spustili loni. A letos už tvoří čtvrtinu všech zakázek. Lidi si zadávají, jakou rybu chtějí, v jaké velikosti chtějí a případně jaké zpracování chtějí, jestli chtějí stáhnout, filetovat. Zatímco ještě před 20 lety nejvíce ryb prodali Srnově právě na začátku prosince, v posledních letech počítají s největším náporem těsně před Štědrým dnem. 1. prosince 1993 jsem měl za 1. prosince 20 000 na prodej, protože ty ryby nebyly a lidi neviděli, jak to bude. Ale teď, jak jsem to sledoval s tím počítačů, tak se na to dívám, že teďka se to přesouvá všechno až 22-23. Kilo kapra se podle jakosti pohybuje mezi 50 a 90 korunami. Srnovy ale mají dražší sortiment. Prodávají kapry z Pohořelic, jejíž cenu zvyšuje ochranná známka. Nekrmíme granulama, krmí se obilím a přirozenou potravu. No, přikrmuje se tak. Už dávno neplatí, že kapr je, nebo že ryba je jídlo chudé. Jo? Bohužel je to drahý, ale já jsem těm lidem říkal, že si musí uvědomit, že my kolem té ryby chodíme 3 až 4 roky. Prase uděláte za půl roku, kuře uděláte za 2 měsíce, ani ne, za měsíc a něco, ale kolem té ryby se musí starat lidi teda 3 až 4 roky. Cena je 95 korun výběr, 85 korun jednička, 110 korun super výběr. Jednička je do 2,5 kg, výběr je do 4,5 kg a na 4,5 kg je super výběr. Tak ten má 3,57. Půlečko bych se... V tomto bazénku jsou 400 ryb. Před Vánoci ho majitelé 4krát vyprodají. Nejžádanější jsou 3 až 4 kilový kapři. Přestože právě rybí maso patří k tomu nejzdravějšímu, Česko patří k zemím s nejmenší spotřebou ryb v Evropské unii. A to i přesto, že je zdejší tradice chovu kvalitních ryb stará už víc jak 400 let. Zatímco průměrný občan Evropské unie jich spotřebuje okolo 11 kg ročně, v Česku je to necelých 6 kg. Z toho na sladkovodní ryby připadne pouze 1 kilogram. Ještě hůř jsme na tom ve srovnání se světem. Srnovy ale doufají, že se to časem změní a že budou ryby z této nádrže lovit mnohem častěji, i přes rok. Zatím se totiž většina ryb, až 85%, prodá právě o Vánocích.